festivalu paní Eva Zaoralová, moderátor festivalové přehlídky pan Marek Eben a společně s nimi místopředseda vlády České republiky pro vědu, výzkum a inovace pan Pavel Bělobrádek. Dobrý večer. Eva Zaoralová, Marek Eben, Pavel Bělobrádek. A jak už jsem připomněl, Marek Eben je moderátorem zahajovacího i zakončovacího ceremoniálu. Bude natáčet plovárnu tady v Karlových Varech a připravovat festivalové vteřiny pro Českou televizi. Bude mapovat dění na 52. ročníku Mezinárodního filmového festivalu. Eva Zaoralová, Marek Eben, Pavel Bělobrádek. Dobrý večer. Makám, už na tom sedím přes týden, na potom ne a ne a ne, dělám, makám.